Asi bych vás měl představit. Meňá zavud Kůneš. Jste normální psychopat! Jsi fakt mimo tati, že ještě nějaký středověký mních? Chcete mi snad naznačit, že mě budete ignorovat? Kdybys měl 2 promile, tak tě ráno najdu za tvým podělaným stolem. Ten člověk nepatří na druhý konec republiky, ale do Bohnic. Rapl od 29. srpna v i vysílání České televize.